Čau, čau, zdraví vás Kluncoš a my jsme u dalšího dílu z naší série Hunter Story. A už si určitě, pokud jste viděli minulý díl, tak si pamatujete, že jsem skončil právě v téhle budově. A nerozloučil jsem se s vámi na konci dílu, protože jsem to jakože měl natočený. A rozhodl jsem se, že to useknu, protože by to fakt bylo moc dlouhý. Takže to je z toho důvodu a tyhle ty dvě videjka doufám, že uploadu asi jakože ve stejný den, abyste to z toho jakože pochopili. Že jsem prostě to udělal schválně a určitě to není kvůli tomu, že bych na to zapomněl. A tady je nějaký šéf, něco. Toho zabiju, ani z něj nepadlo. A pokud jste viděli minulý díl, tak si pamatujete, že jsem si koupil ty věcičky různé, tady ty. A luk a mnohem víc, teď dávám damage. Což určitě v obrovskou výhodou. Já jsem si koupil mounta. Který nás taky hodně posunuje v tom expení. Protože díky němu se můžeme mnohem rychleji pohybovat a pardon. A jinak nevím, co bych tak ještě dodal. Máme pořád teda restet XPčka, doufám, že nám to půjde rychle. Minulý díl jsme teda žádný level navíc neudělali. A to proto, že jsme všude možně lítali. A pokud jste ten díl viděli a nebylo to pro vás až tak nudný, tak jste určitě věděli, že dneska ten díl bude mnohem lepší, protože jsem to říkal, protože jsem chtěl mít všechno na kameře, takže prostě tam bude úplně všechno. A co se týče i těch výbav různých, tak. Jinak tady dodělám vračetu. A až udělám vračetu, tak se vrhnu na Ashen Well, protože tady už to není pro náš level. Už jsme prostě někde jinde a tady jen doděláváme. No tak nic, no. Kde je ten náš kamarád? Nic, takže tomuhle odevzdáme ten questík. Který nám dal nějakou repku, nějaký XP. Tohle nám dal další XP. Co to jsem teď nějak nepochopil, ale máme jinější hlavu. Asi že? A tady máme sbírat nějaký ty medaile, to jsou asi nějaký. Krása, tady nějaký strašně silný. Ale už nám podlehl. Nevím proč hodně odskakou, stejně už je skoro mrtvej. A teda čet si tady nechám si ten general a zapnu stopky a nevím jak dlouho nahrávám, takže budeme brát tak plus 2 minuty zhruba. A tady bude nějaký někdo. Tady má být někdo most unusual map. Tady má být někdo, koho jak, kdo jakože má mít nějaký zvláštní jméno a toho my máme asi zabít. A ten bude až někde dál. Tak prvně vykosím tyhle, tohle. Tak. Je tohle. Elixir of Mineral Agility. To asi nepotřebuju, ale prodám to za nějaký směšnou částku a mě teda štve ten borec, protože nevím kde je.
Nebude tam ještě nahoře? Asi jste na to jednoduše... Víte co? A budu dělat jiný questy. Teramormel. Už mám teda splněný. Je. A tady máme ještě nějakou někoho čestu. To bys tak tady někde nahoře. Co tam ještě jde mrknout? Jo, vlastně. Já nejsem zvyklý na to, že mám toho mounta, takže jsem zvyklý se pohybovat jakože... Aha. Bez něj. A tady vidím, že je ta hlava. Tak to mi fakt nenapadlo, že ji tady budem brát. Jsem spíš si myslel, že někoho zabijeme. Tím ji získáme. Teď se kouknu teda ještě nahoru na nějakou tu čestu. O, co to má být? Ha, oba mi snuli. Aha, to tady asi nebude nahoře. A tak to zkusíme, ani za to nedáme. Ale určitě to tady nahoře nebude. Nebo jo. Fakt že jo? He, tak to je dobrý docela. Výborně. Všechny questy jsme nádherně splnili. Můžeme být na sebe pyšní. A tady takhle se skočím, doufám, že mi to nějak zvlášť moc neublíží. Dobrý. Vydáme se to všechno odevzdat a další už asi přijímat nebudu, ale uděláme tímhle doufám level 21. Aby jsme se taky trošku v tom XP-ní posunuli. Takže tak no. A vy teď u videa asi uvidíte střih. Protože jsem musel na chvilku odejít. Takže to se docela, to se omlouvám, protože už nevím o čem, co jsem tady vůbec dělal. A ještě se teda stlumím zase v sluchatkách, protože slyším strašně nahlas. Už jsem dobrý. A vůbec teda nevím, o čem jsem tady mluvil, ale asi jsem se šel odevzat tenhle quest. Bych tak jako asi předpokládal. A jo, už to tady vidíme a doufám, že jich tady bude víc. O, 4, výborně. Co se za to vezmeme? Tohle se prodá za nejvíc. A tady tu čestu nepotřebuju. Dále tady máme toho něco. Pojďte ke mně XP. No, dobrý, no. Další XP, dobrý. A co po mně chceš? Tady si máme brát nějaký. No to beru tohle. Paging, blablabla. A mě to teda už tady v tom Ratchetu moc nebaví. A ještě si teda zatmu stopky, že předtím jsem měl kolem nějakých 10 minut, takže teď bude to plus minus 10 minut, aby to bylo stejné jako předtím. Zhruba a tady už se mi fakt nechce. A tohle je štvu. Takže já se vydám do... Tady do tý... Morshan Rampart. A doufám, že... Jo, jo, už jsem vlastně 21, to jsem se ani nevšim. Takže paráda. A to máme i nový talent. Který si asi opět zvolíme Semkon. Čemu to vůbec je? Už si to nepamatuju, Reduce the chance. No, dejme tomu, že jo. Co já vím, jo, tady to snižuje CD tomuhle, z tomu mám 21. Normálně bych měl 25 asi, myslím. A nějak tady máme ještě něco, ať se koukneme až později. A jako secondary talenty bych si určitě chtěl dát Marksmanship, protože
mně přijdou taky dost dobrý. A upřímně jsem je ještě nikdy nehrál. Jako na Kataklizmu, jo. Na Votlku jsem hrál Huntera MMkovýho a hodně mi to bavilo. A chtěl bych to teda zkusit, protože si myslím, že možná je lepší jak ten survival, ale mně se ze začátku líbil ten survival díky tady tomu explosive shotu, ale asi ho na 3.85 se změním na MMko, protože tady ten chimera shot taky vůbec není špatný. A co to dělá? Prostě damageuje, no, nějaký kraviny, no. A Beasta, nevím. Nevím, jestli budu hrát PvP nebo PvE. Protože bych si taky mohl zkusit to PvEčko, protože jsem ho nehrál, myslím, dlouho. No, ne, nehrál dlouho, ale skoro nikdy. Prostě vždycky jsem hrál jen PvP a ty dungy mě tak moc nelákaly. Ale uvidím, třeba to do té doby změním názora. My už jsme teda tady v té zatracené vesnici, která pořád nevím, jak se jmenuje, protože si to nemůžu zapamatovat. Jo, Morshan Rampart. A tady máme nějaký questík, jak ho odzdáme, a nějaký žádný nový nám nedá. Tady vím, že akorát máme mountnout toho kora, tak na ně prostě vlazem a to je celý. U koho to mám odevzdat? U koho to mám odevzdat? Jo, to bude až tam. Jo, tady mám, jak jsou tady tihle ti borci, tak na nich mám použít ty bandáže. A to bude chvilku trvat, protože to trvá třeba půl vteřiny a má to všechno tomu 3 sekundy CDčko. Jinak se mě teda hodně líbí moje zbraně, který mám. Který, když se kouknete, tak vypadají, no tak to vyndej. Vypadají dost dobře. Když se mě fakt jako líbí. A ty jsem si myslím kupoval v předchozím díle. Nebo dřív ani nevím, už si to ani nepamatuju, jo. A máme tady teda nějaký kraviny, třeba tohle beru. No dobrý, další quest máme a tady máme vzít šípy a tady zabít nějaký borce, tak na to jdeme. Šípy budou aj tady, takže já půjdu směrem odsaď, abych si to tady. A někdo tady je, ale to nevadí, šípy tady jsou stále. Šípy, jsou to šípy, doufám. Takže jo. Takže máme jeden. Druhý. Tady toho borca zabijem. Protože nás tady obtěžuje tím, že tady je. Tak. Melon juice to jsem nemusel brát. A vzal jsem to omylem, takže to během nejbližší doby vyhodím a ten borec mi to chce tady asi vzít. Ale já mu to nedovolím. No, dobrý. Já mu to nedovolím, protože to potřebuju taky. Tady máme další borce. Tak já to budu klikat na myš, teda na klávesnici, ať to je víc cool. A no, dobrý, zab ho. Myslím si, že nějaký silný, ne? No, dobrý. Jinak teda... A jo, tady je další. A Pet nám udělal level 21. To ti gratulujem, Petánku. A já si můžu ochočit druhýho Peta. A ještě nevím, koho si ochočím. A asi to bude Pavouk, kdo BGček se bude určitě dozhodit. Bych řekl, protože umí takový ty pavučiny, díky kterým zpomalí hráče a díky tomu strašně OP. Ne, teď jsem nevěděl, co říkám, takže jsem dal nějaký kraviny, že ho zpomalí, samozřejmě zpomalí ty hráče a oni se nemůžou hejbat. Ano, přesně tak. Už tady mám nahrát, že nahrávám 5 minut. Teda z 6 skoro. Takže to za chvíli končím, ale mezi tím si teda ještě stihneme dokončit tady ty borce.
Tady dáme tady nějaký ty... ty a... o tebe si tak sympaticky odskočím. Jo, co ty ještě? Ještě tenhle něco po nás chce. Tak, všichni jsme, hele, nějaký super look. Tak, a teď nevím, koho ještě mám zabít a koho ne, protože teď to bylo takový trošku zmatený. Ale vypadá to, že už nikoho, takže ty questy jdu odevzat. A ty se odevzdávají tady u toho kadraka. Jo, u kadraka. Complete, díky, žádný nový nám dáš. A tady máš nějakýho tady další quest. Complete, díky, a žádný nový nám taky nedáš, to jste teda na nás hodný. Tak, a tady teda máme odevzat další. Jejda, nějaký stromečky, přesně ani nic nevidím. A tady máme odevzat další Find Gorath, no tak už jdem najít. A s tím mountem je to teď fakt parádní, protože jsme mnohem rychlejší a mnohem rychleji se pohybujeme a mnohem rychleji můžeme expit. Prostě paráda. A final report, to zase za ním polezu, že jo? Jasný. Tady ještě si mezi tím zabiju toho kapitána jich. Doufám, že tu bude. Dobrý, je tu. To jsem nechtěl. To jsem chtěl. Výborně, je mrtvej. O, jaké pěkné ramena nám tady padly, ale my je nepotřebujeme, protože máme lepší. A jo, jo, teď pěstíky jdu odevzat. Možná jste si všimli, že už je trochu večer. Takže už jsem takový nějaký unavený. A před chvíli jsem se učil takový kraviny, které mě hrozně nebavily. Takže z toho mám takovou nějakou pochmurnou náladu a chtěl jsem se to vovkem spravit, že bych aspoň dotočil ten díl, protože se mi předtím už na to nechtělo. A já teda ještě vyzabijím tyhle cty. A, dobře ty. Tak. A takže jsem se chtěl tím vovkem spravit náladu a doufám, že nemluvím nějak jinak než obvykle. A co tady nějaký fight? Dobrý. Děláte si srandu, level 22? Paráda. Tak to jsem teda nečekal. Počkat, a proč jdu sem? Jo, dobrý. Tak to nám teda dneska jde hodně rychle, bych řekl. To je úplně parádní toto. Jde nám to skvěle. A ani to baví to expení. Takže to je hlavní. Máme 9 minut. A jo, dobrý questík máme hotový a... kam jdu? Kam jdu? Tady jo. Godwood. No já to tam odevzdám a tenhle díl ukončím, protože máme už 10 minut. A předtím to bylo nějakých 8 tuším. Takže 18 minut bude bohatě stačit. Aspoň si teda myslím. A já se ještě půjdu, no to je jedno co půjdu. To už není, to už je jedno. A ještě jsem se chtěl kouknout. Tady na nějaké ty multishot až o 24, jo, říkáte. No dobře, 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 dobře. Dobře, dobře. Jak se vám to líbí, tak to bude. A Godwood máme a ještě nějaký matroš tady máme zehna, nějaký management matroš. A jak vidíte, ty mobky tady nejsou. Že bych ještě zabil, až pak ten díl ukončil. No, tak já si tady třeba zabiju tohle.
super. Co ty, Wolfe, můžu tě taky zabít? Dovolíš mi to? Že bych se ohočil tohohle Wolfíka? No, asi ne. O, pet nám tady XP. Takže i pet už je 22, to je parádní. A tady ten stalker, honem, honem. No nevadí, nestihli jsme to. Tak stihneme tohohle aspoň. Označ ho. A do něj dáváme větší damage. A pojdeme na to. A teď na tomhle se uděláme focus, protože do něj hodíme steady shot. Výborně. Tak, a je to ještě nějaký stalker? Protože to dřevo padá z těch stalkerů, anebo leží na zemi. Nebo se mi to jen zdálo, že to leželo na zemi? Co tady bliká? Jo, to bliká ten lesík tady, no. Paráda teda, paráda. No a... Počkat. Ano, jo. Dobré. Není tohle taky stalker? To je taky stalker, toho se ještě taky zabijem. Tak. Super. Až jedno dřevo, aby jsme hezky dokončili quest, aby jsme ten díl zakončili tak nějak. Tak nějak jako. Dobře. Ne. Stalker už ne. Nedopřeješ nám ho. Tak nevadí, no. Tak nevadí. Nebo se ještě koukneme tady? Ne. Nevidím ho. Pokud vy a já jsem jenom slepej, tak to se omlouvám, ale já ho tam fakt nevidím. A co to zařvalo? To bylo jako co? No, to je jedno. Takže se s vámi takhle rozloučím s ohněm. Takhle hezky na Raptorovi. A doufám, že se vám videjko líbilo, i když jsem v něm byl trochu ospalej, protože jsem znuděný z té školy a vy to určitě znáte, protože určitě nikoho z vás škola nebaví. Ale tak jsem si aspoň zlepšil náladu Vovkem a doufám, že vás to aspoň trošku bavilo, a pokud jo, tak určitě zanechte like nebo odběr, pokud nemáte odběr, a nebo zanechte nějaký pěkný koment třeba. Záleží už je na vás a já se s vámi loučím. Mějte se fajnově a někdy u dalších videí. Čau.